Maši, tak vám se dlouho nepodařilo nebo nedařilo překonat tu soustředěnou obranu Baníku, nicméně těsně před poločasem se tobě podařilo střelit gol, byl to rozhodující okamžik toho zápasu? Tak věděli jsme, že na nás Baník lítne od první minuty, protože hrál na nás nátlakově v poháru a že to zkusí znova. Vlastně dlouho se jim to dařilo, že na nás presovali a čekali jsme jenom, kdy vlastně budeme mít nějakou šanci, kdy něco proměníme a že to pak odpadne. A vlastně jsem rád, že se nám podařilo střelit ten gol ještě do poločasu a ten druhý poločas už byl tak, jak jsme ho chtěli. V čem byl rozdíl mezi tím prvním a druhým poločasem? Bylo to třeba v tom, co se v týdnu hodně skloňovalo, že Baník nevydrží běhat takhle intenzivně vlastně ve dvou utkáních, protože vy jste nastoupili hnedka po přestávce, obrovsky jste Baník zatlačili. Jo, vlastně oni ve středu hráli 120 minut, teďkon bez změny sestavy hráli znova a říkali jsme si, že vlastně, že hrajou hrozně vysoký tempo a že my vlastně musíme odolávat, obehrávat a že to přijde a vlastně bylo to znát, že hnedka druhou půli už jsme hráli vlastně naši hru a bylo to hodně tím vlastně, jak Baník presoval ten první poločas. Ty seš po těch dvou dnešních gólech na sedmiligových gólech tuhletu sezónu odskočil si Pepovi Hušbauerovi v tom, nebo v té slávě střelecké tabulce. Řešíte třeba tohleto nějakým způsobem? Dělali jsme si z toho srandu, Pepa mi to vlastně trošku stížil tím, když jsem šel na penaltu, že říká, že vlastně pozor na ten hat-trick, pozor, je tam něco v kase, a tak si z toho děláme srandu, ale jsem rád, hlavně, že jsme zvítězili, vlastně tady to nějaká tabulka, ale to tolik neřešíme, řešíme vlastně tabulku jenom ve Slavii, tady to je to navíc příjemný, ale důležitý je to, co je v lize. Když se vrátíme k té penaltě, tam ti golman Budínský asi nedal moc prostoru, protože vlastně dlouhou dobu stál, nepohnul se ani na jednu stranu. Jo, nepohnul se, vlastně já jsem přemýšlel, kam to bude, ale bylo to hodně o hlavě, že vlastně už jsem měl v hlavě hat-trick, že jsem měl z hlavy, že máme zvládnutý zápas. A takže jsem to kopil, tak jak jsem to kopil, bylo to špatně koplý a musím se rozhodnout daleko líp, než tak, jak to bylo teďko. Po tom zápase v týdnu vlastně panovaly určité rozpaky, nicméně teď jasná výhra nad Baníkem, který v tabulce Fortuna ligy byl hodně vysoko. Jak důležitý je tohleto vzhledem k tomu dalšímu zápasu, který vás čeká na Barceloně? Je to strašně důležitý, protože věděli jsme, že nás vlastně vyřadili a že jim to chceme vrátit. A myslím si, že jsme jim to vrátili i s úrokama, i po dobrým výkonu, po hodně gólech. A takhle se připravuje na ten další zápas daleko líp. Bude mít hlavách, že vlastně v lize jsme vyhráli, že to bylo důležitý a teď se můžeme v klidu soustředit na Barcelonu. První zápas v základní sestavě Slávy, výhra 4-0 nad Baníkem, hodně důležitá, tak z tohoto pohledu asi spokojenost. Samozřejmě spokojenost, výhra 4-0, čistý konto vzadu, takže teď jsme určitě spokojení. V čem byl rozdíl mezi tím prvním a druhým poločasem? Protože v prvním poločase celá Slávě se vlastně velmi těžko prosazovala proti Baníku. Na druhou stranu ten druhý poločas vlastně to vypadalo minimálně z tribuny na poměrně lehkou záležitost. Tak minimálně začátek asi zápasu nám úplně nevyšel, nebo vyhazovali jsme lehký balony. Ke konci myslím, že jsme se do toho dostali, trošku jsme Baník zatlačili a v druhý půli jsme na to navázali a už jsme začali hrát tu naši hru a Baník jsme vlastně do protiútoku tuším do ničeho nepustili. Ty si ve druhém poločase udělal dva poměrně důležité zákroky, dvakrát jsem zblokoval těžkou střelu, hecoval si se i s Ondrou Kolářem, tak převzal si v tomhletom takovou roli Davida Hovorky? No, to jsem nevím, jestli převzal, právě jsem nechtěl, aby to vypadalo takhle, že se po něm opičím, takže prostě jsme z toho měli radost a jsme rádi, že to dopadlo takhle s nulou vzadu. Slávě vlastně po dlouhé době nastoupila s úplně novou stoperskou dvojicí, hrál si s Michalem Friedrichem, tak jak fungovala tahle ta spolupráce? No, jak fungovala, doufám, že dobře, určitě tam nějaké chybičky byly, uvidíme na videu, ale důležitá ta nula, takže z tohohle pohledu to je dobrý. Po tom středečním zápase na Baníku tam panovaly takové rozpaky z výkonu, nicméně teď suverénní výhra proti stejnému soupeři, jak důležitý je to vzhledem k Barceloně, která vás čeká za pár dní? Hodně důležitý, protože fakt jsme to chtěli odčinit to i kvůli lidem, kvůli všem, kvůli nám, takže jsme šťastní, že se to povedlo. Ty jsi vlastně poprvé vyzkoušel tady to domácí prostředí, bylo tady přes 18 000 fanoušků, tak jak se ti hrálo v takové atmosféře? Tak samozřejmě skvělý, asi to budu řadit zatím mezi mý nejlepší zápasy nebo takhle pod takovouhle kulisou, takže jsem šťastný a jsem moc rád, že to takhle bylo.